Když se mi žaludek po celém dni bez jediného sousta bolestivě stáhl hladem, požádala jsem tchyni jen o trochu rýže. Nepotřebovala jsem hostinu, nepotřebovala jsem zvláštní péči, chtěla jsem jen pár lžic něčeho teplého, abych se nezhrůtila uprostřed kuchyně. Ona však především mi ukázala na misku svého psa, která stála u zadních dveří na chladných dlaždicích, a hlasem ostrým jako rezavý nůž pronesla slova, která mi rozdrtila zbytky důstojnosti. Když máš takový hlad, vezmi si zbytky po Brunovi. Stejně nejsi v tomhle domě užitečnější než pes. Můj manžel Karel tam nebyl, aby mě bránil. A kdyby tam byl, nejspíš by stejně mlčel. Vždycky mlčel, když mě jeho matka ponižovala. Nezvedl hlas, nepostavil se vedle mě, neřekl, mami, dost. Byl to hodný syn a zbabělý manžel. Tehdy jsem neplakala. Jen jsem se otočila, vešla do našeho pokoje, zbalila své věci a odešla beze slova. Mysleli si, že se vrátím, jako jsem se vracela vždycky, se sklopenou hlavou, připravená znovu vařit, uklízet a omlouvat se za vlastní existenci. Jenže o 2 hodiny později se Karel vrátil domů bledý jako stěna, jeho matka Libuše omdlela na prahu a v domě, který mě 3 roky dusil, vypukl chaos. Jmenuji se Eliška Dvořáková. Když jsem si před 3 lety vzala Karla Novotného, opravdu jsem věřila, že vstupuji do obyčejného, ale laskavého života. Nepotřebovala jsem vilu v Dejvicích, nepotřebovala jsem dovolené u moře ani značkové kabelky. Myslela jsem si, že mít muže, který mě miluje, a rodinu, která mě přijme, je víc než dost. Když jsem poprvé překročila práh starého domku Novotných v okrajové části Brna, přišla jsem s nadějí. Dům nebyl velký. Omítka na stěnách byla místy popraskaná, úzký dvorek byl přeplněný květináči, z nichž polovina už dávno uschla, a v kuchyni voněl starý sporák po letech smažené cibule. Přesto jsem v tom místě viděla domov. Místo, kde budu vařit s radostí, kde budu večer čekat na manžela, kde budu mít možná jednou děti a kde tchyni začnu říkat mami, ne ze zdvořilosti, ale z opravdové blízkosti. Ta naděje se rozpadala pomalu. Ne najednou, ne s křikem, ale den pod ní, jako omítka, která odpadává v tenkých šupinkách, až najednou zjistíte, že ze zdi nezbylo nic pevného. První týdny po svatbě se zdálo všechno snesitelné. Libuše nebyla právě vřelá žena, ale říkala jsem si, že si na mě zvyká. Byla vdova, celý život se točil kolem jejího jediného syna Karla a možná bylo pro ní těžké přijmout, že do jeho života vstoupila jiná žena. Proto jsem se snažila. Každé ráno jsem vstávala dřív než ostatní. Vařila jsem snídaně, zametala chodbu, myla nádobí, prala povlečení, žehlila košile, čistila sporák a připravovala Libuši teplý čaj ještě předtím, než sešla z ložnice. Nedělala jsem to ze strachu ani kvůli pochvale. Chtěla jsem být dobrá snacha. Chtěla jsem být přijata. Čím víc jsem se snažila, tím víc mě Libuše zkoušela. Když jsem uvařila polévku, našla v ní chybu. Když byla málo slaná, celý den opakovala, že žena, která neumí osolit vývar, neumí vést domácnost. Když byla slanější, kroutila hlavou a říkala sousedce, že dnes se mladé holky vdávají, aniž by uměly uvařit něco jednoduchého. Když jsem koupila mrkev v supermarketu a ne na trhu, vytkla mi, že neumím šetřit. Když jsem šla na trh, řekla, že jsem se nechala napálit. Vždycky našla důvod. Vždycky se našla drobnost, kvůli níž jsem byla podle ní méně schopná, méně vděčná, méně hodná toho, aby mě její syn miloval. Moje matka mi před svatbou radila, že manželství vyžaduje trpělivost. Někdy musíš ustoupit, Eliško, říkala. Rodina se nestaví na vítězství v každé hádce, ale na schopnosti udržet klid. Dlouho jsem se těch slov držela. Polikala jsem poznámky, polikala jsem slzy, polikala jsem vlastní hrdost, až jsem jednoho dne měla pocit, že se tím vším udusím. Postupně se ze mě v domě Novotných nestala manželka. Stala jsem se služkou bez platu. Každý den začínal před východem slunce. V kuchyni jsem krájela chléb, vařila kávu, připravovala míchaná vejce pro Karla a bylinkový čaj pro Libuši. Pak jsem zametala, vytírala, prala, věšela prádlo na dvorku, čistila koupelnu, sklízela ze stolu, chystala oběd a večer vařila znovu. Libuše se dávala v obýváku, sledovala seriály nebo telefonovala se sousedkami. Někdy mě zavolala jen proto, aby mi ukázala jeden vlas na koberci nebo drobek na stole. Jednou ráno jsem myla okna v obýváku.
Bylo chladno, ruce jsem měla skřehlé, ale snažila jsem se, aby sklo bylo dokonale čisté. Libuše mě zavolala tónem, který neznal prosbu. Eliško. Okamžitě jsem přiběhla. Ano, mami? Ukázala na stůl. Podívej se na to. Na desce byl téměř neviditelný poprašek prachu. Opravdu jen stopa, která se tam nejspíš snesla z otevřeného okna. Kvůli takové špíně celý dům vypadá jako chlívek. Nemáš oči? Od rána jsem uklízela celý dům, ale neřekla jsem nic. Jen jsem sklonila hlavu. Promiňte. Mami. Hned to utřu. Libuše si odfrkla. Kdybys aspoň tohle uměla pořádně. K čemu jsi vlastně dobrá? Ta věta se mi zařízla do srdce. Nedost hluboko, aby mě zabila, ale dost často, aby se rána nikdy nezahojila. Nejvíc mě však nebolela Libuše. Nejvíc mě bolel Karel. Můj manžel nebyl násilník. Nekřičel na mě, nezakazoval mi vycházet, nikdy mě neuhodil. Jenže někdy je mlčení horší než křik. Karel mlčel, když mě jeho matka ponižovala. Mlčel, když mě před sousedkami nazvala neschopnou. Mlčel, když mi sebrala talíř se slovy, že jsem si jídlo nezasloužila, protože knedlíky byly tvrdé. Mlčel i tehdy, když jsem večer v ložnici zkoušela opatrně říct, že už nemůžu. Buď trpělivá, Eli, odpovídal vždycky. Je to moje máma. Nechci se s ní hádat. Zpočátku jsem se snažila chápat ho. Věděla jsem, že vztah syna a matky bývá složitý. Nechtěla jsem ho stavět mezi dvě ženy. Jenže časem jsem pochopila, že mezi námi nestál. On už dávno stál na její straně. Já stála sama. Jednou v noci jsem seděla na kraji postele, zatímco Karel scrolloval telefon. Dlouho jsem sbírala odvahu. Nakonec jsem řekla. Karle, když udělám chybu, chci, abys mi to řekl. Ale když nic špatného neudělám, proč jsem pořád káraná? Přestal se dívat do mobilu. Na pár sekund zmlkl. Doufala jsem, že tentokrát mě vyslechne. Místo toho si povzdechl. Prosím tě, Eli. Jsem po práci unavený. Nezačínej zase. Ta věta mě bolela víc než všechny urážky jeho matky. Neprosila jsem o boj. Prosila jsem o pochopení. A i to bylo příliš. Dny se táhly. Hubla jsem. Můj obličej bledl. Oči jsem měla často opuchlé od tichého pláče v koupelně. Když jsem onemocněla, pořád jsem vařila. Když jsem měla horečku, pořád jsem zametala. Jedno odpoledne se mi motala hlava tak silně, že jsem si musela na 10 minut lehnout. Libuše otevřela dveře pokoje bez zaklepání. Proč není zametený dvůr? Mami, je mi špatně, zašeptala jsem. Špatně? To není důvod k lenosti. Tehdy jsem poprvé pomyslela, že v jejich očích možná nejsem člověk. Jen nástroj. A dokud se nástroj hýbe, musí pracovat. Přesto jsem druhý den vstala znovu. V srdci se ještě držela slabá jiskra naděje. Doufala jsem, že se Libuše jednou změní. Doufala jsem, že mě Karel jednou ochrání. Doufala jsem, že ten dům se jednou stane domovem. Netušila jsem, že den, který všechno změní, už stojí za dveřmi. Ten den začal obyčejně. Probudila jsem se ještě před rozedněním. Tělo mě bolelo, protože jsem předchozí noc usnula až po půlnoci. Žehlila jsem košile, které se nahromadily za 2 dny, a pak jsem ještě musela uklidit kuchyň. Vstala jsem tiše, abych nikoho neprobudila. V odrazu skleněné skřínky jsem zahlédla vlastní obličej. Na okamžik jsem se zastavila. Nevěděla jsem, kdy jsem začala vypadat tak unaveně. Libuše pořádala doma malé setkání k svátku. Už týden o tom vyprávěla sousedkám. Muselo být připravené všechno. Chlebíčky, koláče, káva, minerálky, čistý obývák, vyvětraná koupelna, zametený dvůr. Nic nesmělo chybět. Nic nesmělo být špatně, protože kdyby něco nevyšlo, viník by byl jasný. Já. V 5 ráno jsem měla hotovou část jídla. Pak jsem vytřela podlahy, naaranžovala talíře, nachystala ubrousky a umyla sklenice, které Libuše schovávala jen pro hosty. Když se šla dolů, ani se na mě pořádně nepodívala. Dort je vyzvednutý? Ano, mami. Káva? Připravená. A neudělej mi ostudu před lidmi. Ano, mami. Nepoděkovala. Nikdy neděkovala. Už jsem si zvykla. Hosté začali přicházet brzy odpoledne. Dům se naplnil smíchem, hovory a vůní kávy. Já jsem chodila mezi kuchyní a obývákem, doplňovala mísy,
Sbírala prázdné sklenice, nalévala minerálku, krájela koláče. Některé sousedky se na mě usmály. Jiné se na mě dívaly jako na servírku. Možná proto, že Libuše mě tak často představovala jako tu naši holku, co doma pomáhá. A ne jako synovu manželku. Poprvé mě to ranilo. Později jsem jen mlčela. Oslava se táhla do pozdního odpoledne. Žaludek mě bolel hladem. Teprve když poslední hosté odcházeli, uvědomila jsem si, že jsem od rána nejedla vůbec nic. Kdykoliv jsem si chtěla vzít aspoň kousek rohlíku, objevila se další práce. Bylo skoro 5 hodin. Motala se mi hlava. V rukou jsem držela hromadu špinavých talířů a jen silou vůle jsem je neupustila. Když dům konečně stichl, vešla jsem do kuchyně. Na stole zůstalo pár zbytků. Nic velkého, ale dost na to, aby utišili žaludek. Podívala jsem se do obýváku. Libuše seděla na pohovce a prohlížela si fotografie z oslavy v telefonu. Opatrně jsem k ní přistoupila. Mami? Neotočila si. Můžu si vzít trochu jídla? Od rána jsem nic nejedla. Teprve teď zvedla oči. Její pohled byl studený. Jídla? Jen trochu. Prosím. Několik sekund mě pozorovala. Pak vstala a beze slova vyšla na zadní terasu. Zmateně jsem ji následovala. U dveří ležel její pes Bruno. Vedle něj stála miska, ve které zbylo trochu rýže, rozmočeného masa a psí konzervy. Libuše ukázala prstem na misku. Potom se na mě podívala od hlavy k patě a dost hlasitě, aby ji slyšeli i sousedky u plotu, řekla. Tak si vezmi zbytky po Brunovi. V tomhle domě má větší cenu než ty. Stuhla jsem. Svět se na okamžik zastavil. Cítila jsem, jak se mi krev stahuje z tváře. Libuše však pokračovala s tváří plnou pohrdání. Jsi míň než moje zvíře. Aspoň ten pes hlídá dům. Ty jen jíš, dýcháš a překážíš. Na dvorku nastalo ticho. 2 sousedky, které se ještě loučily před domem, se otočily. Jedna žena, která si zapomněla kabelku v předsíni, stála ve dveřích s otevřenými ústy. Ruce se mi třásly. Ne strachem, ale bolestí. 3 roky jsem sloužila. 3 roky jsem snášela slova, pohledy, rozkazy, drobné ponižování. Ale nikdy jsem si nepředstavila, že mě jednou postaví na úroveň psí misky. Podívala jsem se na rýži v misce. Pak na Libuši. Poprvé jsem v jejich očích nenašla ani stín lidskosti. Jen nenávist, jako by moje existence opravdu nestála za víc než odpadky pro zvíře. Oči mě pálily, ale slzy nepřišly. Nechtěla jsem před ní plakat. Ne tentokrát. Proč mlčíš? Zasyčela. Chceš jíst, nebo ne? Pomalu jsem se nadechla. A pak se stalo něco zvláštního. Usmála jsem se. Neradostně. Nelaskavě. Byl to úsměv ženy, která konečně pochopila. V tom okamžiku jsem věděla, že nikdy nebudu přijata. Ať se budu snažit jakkoliv. Ať uvařím cokoliv. Ať budu sebevíc tichá, poslušná a obětavá. V tom domě nebudu nikdy rodina. Budu jen terč. Ano, mami, řekla jsem tiše. Libuše zamrkala. Čekala slzy, odpor nebo prosby. Nedostala nic z toho. Otočila jsem se a odešla do svého pokoje. Zavřela jsem za sebou dveře. Uvnitř bylo ticho. Sedla jsem si na kraj postele a podívala se na naši svatební fotografii. Já a Karel jsme se na ní usmívali. Tenkrát jsem věřila, že láska překoná všechno. Že trpělivost přinese klid. Že jednou se všechno napraví, mýlila jsem se. Slzy konečně přišly, ale nebyly to slzy prosby. Byly to slzy loučení. Loučila jsem se s tou verzí sebe, která 3 roky ustupovala. S ženou, která odpouštěla lidem, kteří nikdy necítili vinu. S ženou, která zůstávala na místě, které ji každý den zraňovalo. Vstala jsem. Otevřela skříň. Na dně ležel kufr. Vytáhla jsem ho, položila na postel a otevřela. Ruce se mi třásly, ale v srdci nebylo váhání. Jen rozhodnutí. A v okamžiku, kdy jsem do kufru vložila první šaty, můj život se vydal směrem, který si Libuše ani Karel nedokázali představit. Začala jsem skládat oblečení. Pomalu, pečlivě, bez spěchu. Ten klid byl zvláštní. Jindy bych po takovém ponížení plakala, snažila se najít důvod, proč Libuši omluvit, proč si říct, že je starší, osamělá, tvrdá životem. Tentokrát jsem už nic neomlouvala.
Do kufru jsem vložila několik sad oblečení, kosmetickou taštičku a pak jsem otevřela spodní zásuvku komody. Tam jsem měla dokumenty, o nich v tom domě nikdo nevěděl. Občanský průkaz, cestovní pas, univerzitní diplomy, bankovní karty, kopie akcionářských listin, přístupové údaje k účtům a několik složek se jménem mého otce. Můj telefon zavibroval. Na displeji se objevila zpráva od doktora Raviče, našeho rodinného právníka, muže, který pracoval s mým otcem ještě v době, kdy naše firma měla jen 1 kancelář a 15 zaměstnanců. Paní Eliško, jsem na místě podle vašich pokynů. Čekám na signál. Přečetla jsem zprávu 2krát a odepsala. Jsem připravená. Dejte mi ještě 30 minut. Odpověď přišla téměř hned. Rozumím, paní. 3 roky jsem ukrývala tolik věcí. Ne ze studu. Ne ze strachu. Chtěla jsem normální život. Chtěla jsem, aby mě někdo miloval jako obyčejnou ženu, ne jako dceru významného podnikatele, ne jako dědičku, ne jako majitelku akcií a nemovitostí. Chtěla jsem být jen Eliška, manželka Karla. Věřila jsem, že pravá láska nepotřebuje znát zůstatky na účtech. Jenže lidé, kteří neznají vaši skutečnou hodnotu, si ji často začnou určovat sami. A pokud jste příliš tiší, určí ji velmi nízko. Ozvalo se zaklepání. Dále. Řekla jsem. Ve dveřích stála Libuše. Její pohled okamžitě sklouzl ke kufru. Kam se chystáš? Na chvíli odcházím. Kam? Mám věc k vyřízení. Odfrkla si. Jestli jdeš trucovat, vrať se brzy. Ráno je prádlo. Dívala jsem se na ní několik sekund. Obvykle bych přikývla. Tentokrát ne. Jen jsem se usmála. Libuše znejistěla, protože ten úsměv neznala. Odcházím, mami. Vzala jsem kufr a prošla kolem ní. V obýváku stále běžela televize. Kuchyně, ve které jsem strávila tisíce hodin, voněla po zbytcích oslavy. Každý kout toho domu nesl vzpomínky, ale žádná mě nedokázala zastavit. Otevřela jsem dveře. Večerní vzduch mi ovál tvář. Nebe nad Brnem se zbarvovalo do oranžova. Poprvé po letech jsem se nadechla bez pocitu, že se mi hrudník stahuje. Šla jsem až na konec ulice. Tam čekal černý Mercedes s tmavými skly. Jakmile jsem se přiblížila, vystoupil muž ve středních letech a uklonil se. Dobrý večer, paní Eliško. Dobrý večer, pane Sokovovský. Omlouvám se, že jste čekal. Vůbec ne, paní. Vzal mi kufr, uložil ho do kufru auta. Posadila jsem se dozadu. Dveře se tiše zavřely. Skrz okno jsem naposledy viděla dům Novotných. Dům, který mě 3 roky učil, jak vypadá bolest maskovaná slovem rodina. Dívala jsem se jen chvíli. Pak jsem odvrátila zrak. Auto se rozjelo. V ten okamžik se můj telefon znovu rozezvonil. Byl to doktor Ravič. Přijala jsem hovor. Paní Eliško, řekl, chci se ještě jednou ujistit. Je vaše rozhodnutí konečné? Zavřela jsem oči. Před nimi se mi objevila miska se zbytky popsovy a Libušin hlas, si míň než moje zvíře. Ano, odpověděla jsem. Je konečné. V tom případě dnes večer aktivujeme všechny procedury. Vlastnická práva, hlasovací práva, správu majetku i oznámení představenstvu. Udělejte to. Když hovor skončil, opřela jsem hlavu o sedadlo. Slunce mizelo za budovami a já věděla, že v domě, který jsem opustila, si Libuše nejspíš užívá své malé vítězství. Karel byl pravděpodobně ještě v práci, netušil nic. Netušili, že za několik hodin se jejich život změní. Netušili, že žena, kterou považovali za bezcennou, byla ve skutečnosti někdo úplně jiný. A hlavně netušili, že poslední šance zastavit mě už právě minula. Karel toho odpoledne seděl v kanceláři logistické společnosti, kde pracoval jako řadový projektový koordinátor. Den pro něj probíhal jako každý jiný. Dokončoval měsíční report, několikrát zkontroloval telefon a všiml si, že ode mě nepřišla žádná zpráva. Obvykle jsem mu psala, jestli už jedl, kdy se vrátí, nebo jestli si přeje něco k večeři. Ten den nic. Neznepokojilo ho to. Zvykl si, že já se přizpůsobím, já počkám, já se ozvu. Nikdy ho nenapadlo, že bych se mohla odmlčet z vlastního rozhodnutí. Kolem 5. skončil směnu, uklidil stůl a cestou domů koupil v pekárně koláč, který měl rád. Když zaparkoval před domem,
Všechno vypadalo normálně. Světlo na chodbě svítilo, televize hrála, dveře byly pootevřené. Vešel dovnitř. Mami, jsem doma. Libuše seděla v obýváku. No konečně. Karel se rozhlédl. Kde je Eliška? Odešla. Kam? Nevím. Vzala si kufr. Karel stůhl. Kufr? Libuše mávla rukou. Ale prosím tě. Urazila se. Chtěla jíst, tak jsem jí řekla, ať si vezme zbytky po Brunovi. Hned se tvářila, jako bych ji zabila. Řekla to s lehkým úsměvem, ale ten úsměv pomalu mizel, když uviděla Karlovu tvář. Zbledl. Přesto, jako vždy, neřekl nic ostrého. Jen si povzdechl. Až se vrátí, promluvím s ní. Libuše se uklidnila. Podle ní bylo všechno jako vždy. Eliška se vypláče, vrátí se, uvaří večeři a další den začne znovu. Jenže sotva Karel položil tašku, zazvonil mu telefon. Na displeji se objevilo číslo z centrály firmy. Přijal hovor. Novotný. Hlas na druhé straně byl vážný. Pane Novotný, můžete se dnes večer okamžitě dostavit do centrály? Dnes večer? Děje se něco? Musíme s vámi projednat záležitost týkající se vaší rodiny. Moje rodiny? Přesněji vaší manželky. Po telefonu to nelze. Spojení skončilo. Karel zůstal stát s telefonem u ucha. Libuše se zamračila. Co se děje? Nevím. Chtějí mě v centrále. Prý kvůli Elišce. Cesta do centrály trvala skoro hodinu. Karel si celou dobu představoval nejrůznější možnosti. Udělala Eliška ostudu? Přišla si stěžovat? Šla na policii? Když však dorazil do moderní budovy u pražské magistrály, pochopil, že nic z toho není pravda. U vchodu ho nečekal jeho nadřízený, ale generální ředitel společnosti a několik členů představenstva, které obyčejní zaměstnanci vídali jen na firemních fotografiích. Dobrý večer, pane řediteli, vykoktal Karel. Posaďte se, pane Novotný. V zasedací místnosti vládlo napětí. Ředitel před něj položil složku. Než začneme, zeptám se vás přímo. Jak dobře znáte svou manželku? Karel nechápal. Samozřejmě dobře. Je to moje žena. Ředitel otevřel složku, pak vás možná překvapí několik skutečností. Dokumenty se rozložily po stole. Karel nejprve nerozuměl. Pak začal číst jména, procenta, podpisy, výpisy z obchodního rejstříku. Čím déle četl, tím bledší byl. Na stránkách se opakovalo jméno Eliška Dvořáková. Jeho žena. Žena, která 3 roky vařila v domě jeho matky, prala jejich prádlo a jedla poslední. Žena, kterou jeho matka považovala za chudou, bezvýznamnou a závislou. To jméno se objevovalo jako majoritní akcionář, jediná dědička rodinné holdingové společnosti, vlastnice několika nemovitostí v Praze, Brně a Olomouci a osoba s rozhodujícím hlasovacím právem ve firmě, kde Karel pracoval. To není možné. Zašeptal. Ředitel přikývl. Je to tak. Oficiální potvrzení jsme obdrželi dnes. Mysleli jsme, že o tom víte. Karel zavrtěl hlavou. Nevěděl jsem. Před několika hodinami paní Dvořáková reaktivovala všechna vlastnická a hlasovací práva, která doposud z osobních důvodů neuplatňovala. Zítra ráno se mění struktura řízení. Některá rozhodnutí se budou týkat i vašeho pracovního zařazení. V místnosti bylo ticho. Karel slyšel vlastní dech. V hlavě se mu vracely všechny okamžiky posledních 3 let. Eliška u sporáku. Eliška se sklopenou hlavou. Eliška s horečkou zametající dvůr. Eliška, která se ho ptala, proč ji nikdo nebrání. A on, který vždy říkal. Buď trpělivá. V té chvíli mu přišla zpráva. Od Elišky. Otevřel ji rozechvělou rukou. Karle, děkuji ti za všechno, co jsme spolu prožili. Snažila jsem se vydržet, jak dlouho jsem mohla, ale nedokážu dál žít na místě, které mi bere vlastní důstojnost. Starej se o sebe. Nebyl v ní hněv. Nebyla v ní výhrůžka. Bylo to rozloučení. A právě toho zasáhlo nejvíc. Já jsem zatím stála v bytě, o němž doma nikdo nevěděl. Nacházel se v centru Brna, v tichém domě s výhledem na večerní světla města. O ten byt se staral správce mého otce. Dlouho zůstal prázdný, protože jsem ho odmítala používat. Připadal mi jako symbol světa, od něhož jsem chtěla utéct. Ten večer se však stal útočištěm.
Doktor Ravič seděl naproti mě v obývacím pokoji. Byl to muž kolem 60, prošedivělý, klidný, s očima člověka, který viděl příliš mnoho rodinných sporů, než aby ho ještě něco překvapilo. Jsem rád, že jste se konečně vrátila, paní Eliško, řekl. Vrátila, zopakovala jsem tiše. Poslední 3 roky jste v podstatě zmizela. Měl pravdu. Po svatbě jsem se stáhla. Správu firmy jsem nechala profesionálním manažerům, akcie zůstaly ve svěřenské struktuře, účty spravovali právníci a já si vybrala život obyčejné ženy. Věřila jsem, že když přestanu být dědičkou, konečně mě někdo bude milovat jako člověka. Nikdy jsem Karlovi neřekla, kdo byl můj otec. Neřekla jsem mu, že firma, kde pracuje, patří do rodinného holdingu. Neřekla jsem mu, že dům, kde jsem 3 roky poslouchala urážky o své bezcennosti, stojí proti majetku, který by Libuše ani nedokázala spočítat. Nikdy jste mu to neřekla? Zeptal se Ravič opatrně. Nikdy. Ani náznak? Nej. Povzdechl si. Chtěla jste normální život. Ano. A zaplatila jsem za něj příliš mnoho. Ravič přede mě položil složky. Tady jsou dokumenty. Aktivace hlasovacích práv, oznámení představenstvu, změna přístupů, přehled nemovitostí a návrh na právní kroky ve věci osobních zásahů. Nechcete-li pokračovat v manželství, připravíme návrh na rozvod a majetkové vypořádání. Váš osobní majetek je samozřejmě chráněn. Přikývla jsem. Chci čas. Ale vracet se nebudu. Telefon nepřestával svítit. Karel volal znovu a znovu. Nezvedla jsem to. Ne proto, že bych ho nenáviděla. Jen jsem nebyla připravená poslouchat hlas, který by mi sliboval změnu až ve chvíli, kdy už bylo pozdě. Na druhé straně města Libuše netušila, že k jejím dveřím míří pravda. Seděla v obýváku a čekala. 9. hodina, 10., 10:30. Já se nevracela. Karel také ne. Nejdřív se rozčilovala. Pak ji začal hryzat neklid. Volala mi. 1, 2krát, 5krát. Nic. Krátce po 10:30 zastavilo před domem první černé auto. Pak druhé. Pak třetí. Sousedé vyšli k plotům. Světla v okolních domech se rozsvěcela jedno po druhém. Libuše stála za záclonou jako skamenělá. Z aut vystoupili lidé v oblecích s koženými deskami v rukou. Jeden starší muž přišel ke dveřím a zaklepal. Dobrý večer. Jste paní Libuše Novotná? Ano. Co chcete? Předáváme dokumenty týkající se paní Elišky Dvořákové, manželky pana Karla Novotného. Libuše se zamračila. Elišky, co s ní? Muž otevřel složku. Jde o oficiální oznámení vlastnických práv a změn v zastupování společnosti Dvořák Holding. Libuše se zasmála. Krátce, nevěřícně. Asi jste si spletli osobu. Nespletli. Všechna data byla ověřena. Muž přečetl moje celé jméno, datum narození, rodné číslo a adresu. Potom vytáhl fotografii. Starou fotografii z firemního večera, kde jsem stála po boku svého otce, Adama Dvořáka. To jméno Libuše znala. Znal ho každý v kraji. Adam Dvořák. Zakladatel holdingu. Majitel developerských projektů, skladových areálů a sítě obchodních center. Muž, jehož tvář vídala v ekonomických zprávách. A teď jí někdo říkal, že jeho jediná dcera je žena, které před pár hodinami nabídla psí misku. Libuše zbledla. To není možné. Muž pokračoval. Ukázal výpisy akcií, notářské listiny, zápisy z obchodního rejstříku, vlastnické dokumenty. Všude bylo moje jméno. V tom na dvůr vjel Karel. Vystoupil z auta s červenýma očima a tváří člověka, který právě pochopil, že jeho svět se zhroutil. Když uviděl matku s dokumenty v rukou, zastavil se. Karle, vydechla Libuše. Řekni jim, že je to omyl. Karel neodpověděl. Jen se podíval na dokumenty a pak sklopil hlavu. Mami. Zašeptal. Je to pravda. Všechno. Eliška je dcera Adama Dvořáka. Je majoritní vlastníkem holdingu. A já. Já jsem to nevěděl. Libuše o krok ustoupila. Její dech se zrychlil. Oči těkaly mezi synem, fotografií a papíry. Pravda, kterou se snažila odmítnout, byla příliš jasná.
Žena, kterou považovala za nulu, měla všechno. Žena, kterou považovala za závislou, nepotřebovala nikoho. Žena, kterou ponížila před sousedy, stála vysoko nad nimi. A nejhorší bylo, že právě ona sama ji vyhnala. Mami, Karel ji chtěl zachytit, ale Libuše už se hroutila. Její tělo se sesunulo na zem přímo před prahem, před sousedy, před právníky a před synem, který plakal, protože konečně viděl rozsah své slepoty. Když se Libuše probrala, byla půlnoc. Ležela ve svém pokoji, na čele mokrý ručník. První slova, která pronesla, byla, kde je Eliška? Karel seděl u postele. Vypadal o 10 let starší. Nevím. Zavolej jí. Volal jsem. A? Nezvedá to. Libuše zavřela oči. Poprvé v životě cítila strach z toho, že ztratila někoho, koho vždy považovala za samozřejmost. Byla přesvědčená, že vydržím. Že odpustím. Že se vrátím. Jenže té noci se všechno změnilo. Poprvé se bála, že dveře, které za mnou zavřela, se už nikdy neotevřou. Karel tu noc nespal. Seděl v obýváku a díval se na místa, která dřív nevnímal. Na stůl, u kterého jsem stála jako služka. Na kuchyň, kde jsem vařila s horečkou. Na podlahu, kterou jsem myla před svítáním. Na dvorek, kde mi jeho matka ukázala psí misku. Vzpomínky ho zaplavily tak silně, že se nemohl nadechnout. Eliška vstávající první. Eliška usmívající se přes únavu. Eliška skloněná nad prádlem. Eliška, která se ptala, proč ji nikdo neposlouchá. A on, který pokaždé vybral pohodlné ticho. Poprvé nenáviděl sám sebe ne proto, že ztratil bohatou ženu, ale proto, že pochopil, že ztratil dobrou ženu. Já jsem seděla na balkoně svého bytu a držela v rukou šálek čaje. Město pod mýma nohama žilo dál. Telefony nepřestávaly vibrovat. Karel volal, psal, prosil. Přicházely i zprávy z neznámých čísel, pravděpodobně od sousedů, kteří náhle chtěli vědět, jestli jsem v pořádku. Neotevírala jsem je. Poprvé po letech jsem se nesnažila odpovídat všem. Poprvé jsem se ptala sama sebe, co potřebuji já. Ravič mi přinesl další šálek čaje a tiše se posadil. Je vám dobře? Zeptal se. Ta otázka mě zaskočila. Tak jednoduchá. A přitom tak vzácná. Celé roky se mě ptali, jestli je hotovo, jestli je uvařeno, jestli jsem uklidila, jestli mám peníze na nákup. Málo kdo se ptal, jak se cítím. Dýchá se mi líp, řekla jsem nakonec. Ravič přikývl. To je začátek. Druhý den Karel volal znovu. Desítky hovorů. Potom přišla zpráva. Chci se setkat jen jednou. Prosím. Dlouho jsem se na ta slova dívala. Věděla jsem, že k tomu setkání jednou musí dojít. Ne proto, abych se vrátila. Ne proto, abych otevřela dveře minulosti, ale proto, abych je mohla zavřít správně. O 3 dny později jsem souhlasila. Vybrala jsem klidnou kavárnu poblíž parku Lužánky. Neluxusní restauraci, nemísto plné lidí, jen tichý prostor, kde se dá mluvit bez divadla. Když Karel přišel, téměř jsem ho nepoznala. Za 3 dny zhubl, oči měl opuchlé, tvář neoholenou. Posadil se naproti mě. Mezi námi leželo všechno, co jsme 3 roky neřekli. Promiň, řekl. Neodpověděla jsem hned. Nechtěla jsem jedno slovo. Chtěla jsem slyšet pravdu. Karel se nadechl. Vím, že je pozdě. Vím, že to možná nic nezmění, ale musím to říct. Selhal jsem jako manžel. Ta věta mě bolela, protože jsem na ní čekala roky. Teď, když ji konečně vyslovil, nepřinesla radost. Jen smutek. Vždycky jsem říkal, že máš být trpělivá, pokračoval. Vždycky jsem říkal, že máma to tak nemyslí. Vždycky jsem říkal, že nechci hádku. Ale věděl jsem, že trpíš. Viděl jsem to. Jen jsem byl zbabělec. Slzy mu stékaly po tváři. Několik lidí v kavárně se ohlédlo, ale jemu to bylo jedno. Myslel jsem, že dokud zůstáváš, mám čas. Myslel jsem, že když mlčíš, ještě to není tak zlé. Mýlil jsem se. Dívala jsem se na něj. Část mého srdce stále pamatovala muže, kterého jsem milovala. Muže, který mě kdysi dokázal rozesmát na charitativní akci, který mě držel za ruku v den svatby, který sliboval, že mě bude chránit.
Ale ta část už nemohla nést celé manželství sama. Káli, řekla jsem tiše, nikdy jsem nebyla naštvaná, že váš dům není velký. Nikdy jsem nebyla naštvaná, že žijeme skromně. Nebylo mi zatěžko vařit, prát ani uklízet. Chtěla jsem jen jedno. Zvedl oči. Chtěla jsem být doceněná. Aspoň jednou. Chtěla jsem, aby můj manžel stál vedle mě. Ne přede mnou, ne za svou matkou, ale vedle mě. Karel si zakryl tvář. Plakal tiše. Tentokrát jsem necítila hněv. Jen hluboký smutek nad tím, že se tomu všemu dalo předejít. Kdyby promluvil dřív. Kdyby mě jednou bránil. Kdyby se naučil být manželem dřív než poslušným synem. Když se změním, zašeptal, mám ještě šanci? Čekala jsem tu otázku. Podívala jsem se z okna. Lidé kráčeli po chodníku, tramvaj projela kolem zastávky, svět šel dál. A já jsem pochopila, že můj život musí jít dál také. Odpouštím ty, Karle. Jeho tvář se rozářila nadějí. Jen na pár vteřin. Ale nemůžu se vrátit. Naděje v jeho očích zasla. Věděla jsem, že ho to bolí, ale byla to pravda. Příliš dlouho jsem žila ve lži, abych teď znovu lhala kvůli něčímu pohodlí. Nechci strávit zbytek života čekáním, jestli mě příště ochráníš, řekla jsem. Nechci se vrátit k ženě, která pořád ustupuje. A nechci, aby moje důstojnost závisela na odvaze někoho jiného. Karel přikývl. Pomalu, zlomeně, ale bez odporu. V hloubi duše věděl, že mám pravdu. Když jsme vyšli z kavárny, obloha se zbarvovala do večerního zlata. Stáli jsme pár kroků od vchodu. Tak jsem tě opravdu ztratil, řekl velmi tiše. Podívala jsem se na něj. Ano. To jediné slovo zničilo poslední zbytek iluze, ale zároveň nás oba osvobodilo. Nasedla jsem do auta. Dveře se zavřely. Karel zůstal stát na chodníku. Neběžel za mnou, neprosil, nekřičel. Jen stál a poprvé pochopil, že existují chyby, které lze odpustit, ale nejdou napravit návratem. Následující měsíce byly klidnější, než jsem čekala. Znovu jsem začala aktivně řídit rodinný holding. Docházela jsem do kanceláře, účastnila se porad, podepisovala smlouvy, mluvila s lidmi, kteří mě respektovali bez toho, aby museli nejprve zjistit, kolik mám majetku. Smála jsem se. Spala jsem. Jedla jsem, kdy jsem měla hlad. Tak prosté věci mi najednou připadaly jako luxus. Libuše se několikrát pokusila se mnou setkat. Posílala omluvy, nechávala vzkazy přes sousedy, jednou přišla dokonce k recepci firmy s kyticí růží. Nepřijala jsem ji hned. Až později, když ve mně už nebyl hněv, jsem si její omluvu vyslechla. Plakala. Říkala, že nevěděla, co dělá, že mě soudila špatně, že by všechno vzala zpátky. Vyslechla jsem jí klidně. Odpouštím vám, řekla jsem. Rozplakala se ještě víc. Ale odpuštění neznamená návrat do vašeho domu. Neznamená zapomenutí. Neznamená, že dostanete možnost znovu mě zranit. Přikývla. Poprvé neměla poslední slovo. Karel mi později napsal, že začal chodit na terapii. Že se učí rozumět vlastnímu strachu z matky, vlastnímu mlčení, vlastní slabosti. Upřímně jsem mu přála, aby se jednou stal lepším člověkem. Ne pro mě. Pro sebe. Pro jakoukoliv ženu, kterou jednou možná bude milovat. Ale to už nebyla moje cesta. Jednoho večera jsem stála ve své kanceláři v nejvyšším patře budovy. Pod sebou jsem viděla světla Brna, tramvaje, auta, lidi spěchající domů. Slunce zapadalo a obloha měla zlatou barvu. V ruce jsem držela šálek čaje. Nebyl to čaj připravený proto, abych potěšila tchyni. Byl můj. V mém čase. V mém prostoru. V mém životě. Vzpomněla jsem si na misku psího jídla. Na slova, která mě měla zlomit. A uvědomila jsem si, že někdy nejhlubší ponížení není konec. Někdy je to poslední kapka, která člověku konečně ukáže dveře. Nikdy nepodceňujte někoho jen proto, že je tichý. Nepleťte si skromnost s bezcenností. Nepleťte si trpělivost se slabostí. Trpělivý člověk může vydržet dlouho, velmi dlouho, ale i jeho srdce má hranici. A když se jednou rozhodne odejít, lítost těch, kteří ho ztratili, obvykle přichází až ve chvíli, kdy už je příliš pozdě. Odešla jsem ne proto, že jsem prohrála. Odešla jsem proto, že jsem si konečně vybrala sebe.
A po mnoha letech jsem pochopila, že domov není místo, kde člověk snáší ponížení ve jménu rodiny. Domov je místo, kde se může nadechnout, kde je viděn, slyšen a respektován. Ten starý dům mi to nikdy nedal. Tak jsem si postavila nový život. A tentokrát jsem v něm nebyla služka, ne host, ne někdo trpěný u cizího stolu. Byla jsem sama sebou. A to mi konečně stačilo. Po odjezdu z kavárny jsem nechala řidiče objet město delší cestou. Nepotřebovala jsem nikam spěchat. Celé 3 roky jsem spěchala jen proto, abych stihla přání ostatních. Spěchala jsem uvařit, než Libuše sejde do kuchyně. Spěchala jsem vyžehlit Karlovu košili, než odejde do práce. Spěchala jsem uklidit stůl, než si někdo všimne drobku. Ten večer jsem poprvé dovolila času, aby plynul beze mě. Seděla jsem na zadním sedadle auta, pozorovala světla tramvají a přemýšlela, kolik žen někde v podobných domech právě poliká slova, která by měla vyslovit nahlas. Kolik žen si říká, že když ještě chvíli vydrží, někdo si všimne jejich oběti. Kolik z nich čeká na větu, která nikdy nepřijde. Když jsem dorazila do bytu, doktor Ravič mi předal další složku. Tentokrát nešlo o firmu, ale o manželství. Byl v ní přehled dokumentů potřebných k rozvodu, návrh vypořádání, seznam věcí, které zůstaly v domě Novotných, a právní rozbor mého osobního majetku. Četla jsem jednotlivé stránky a připadalo mi zvláštní, jak snadno se dá 3leté manželství šrnout do tabulek, bodů a odstavců. Kolik nevyřčených nocí se vejde do jedné věty manželství je hluboce a trvale rozvráceno. Kolik slz se schová za formulaci účastníci spolu dlouhodobě nežijí. Kolik ponížení se ztratí za slovy důvody jsou osobní povahy. Nemusíte to podepsat dnes, řekl Ravič. Já vím. A nemusíte se rozhodovat pod tlakem. Podívala jsem se na něj. Poprvé po dlouhé době se nerozhoduji pod tlakem. Rozhoduji se, protože konečně vidím věci jasně. Vzal brýle z nosu a přikývl. V tom případě začneme. Další ráno bylo chladné a čisté. Vstala jsem brzy, ale ne proto, že by mě někdo volal. Uvařila jsem si kávu, otevřela okno a nechala do bytu vstoupit vzduch. V tom okamžiku jsem si uvědomila, že klid má zvuk. Zní jako nikdo nekřičící z obýváku. Jako žádné výčitky kvůli prachu. Jako žádné kroky tchyně za dveřmi. Jako vlastní dech. V 9 hodin začala mimořádná porada představenstva Dvořák Holdingu. Poprvé po 3 letech jsem vešla do zasedací místnosti jako osoba, kterou všichni čekali. Nebyla jsem oblečená okázale. Měla jsem tmavě modrý kostým, vlasy sepnuté a na ruce hodinky po od. Přesto se všichni postavili. Někteří mě znali od dětství. Jiní mě nikdy osobně neviděli, jen věděli, že jméno Dvořáková patří k rozhodující většině hlasů. U čela stolu stál generální ředitel. Paní Dvořáková, vítejte zpět. Ta slova mě zasáhla víc, než jsem čekala. Vítejte zpět. Jako bych 3 roky bloudila v cizím životě a konečně našla dveře domů. Posadila jsem se a otevřela připravenou složku. Děkuji. Nebudu dnes mluvit dlouho. Chci obnovit aktivní dohled nad holdingem, provést interní audit a nastavit pravidla, která zajistí, aby se osobní vazby žádného zaměstnance nemohly vydávat za firemní ochranu. Všichni pochopili, co tím myslím. Karel pracoval v jedné z dceřiných společností. Nezastával vysokou funkci, ale už jen jeho příjmení Novotný se stalo otázkou. Nechtěla jsem ho zničit. Nechtěla jsem pomstu přes firmu. Ale nehodlala jsem ani dovolit, aby moje minulá slabost vytvořila v podniku šedou zónu. Pan Karel Novotný zůstane zaměstnancem do ukončení standardního pracovního přezkumu, řekla jsem klidně. Nebude diskriminován, ale nebude ani chráněn. Jeho výkonnost, docházka a kompetence budou posuzovány stejně jako u ostatních. Generální ředitel přikývl. Rozumím. Bylo důležité, abych to vyslovila. Kdybych Karla okamžitě propustila, všichni by to nazvali odvetou. Kdybych ho chránila, znovu bych obětovala principy kvůli manželství. Tentokrát jsem zvolila spravedlnost. Neměkkost. Nekrutost. Spravedlnost. Mezitím se v domě Novotných začalo měnit všechno. Libuše, která ještě před několika dny vládla svému obýváku jako královna, najednou se dávala potichu. Sousedky už nepřicházely s obvyklými drby. Přicházely jen pohledy přes plot. Všichni v ulici věděli o černých autech, o dokumentech, o omdlení.
Některé ženy, které se dřív smály Libušiným poznámkám o mně, teď mlčely, když ji potkali v obchodě. Prodavačka v samoobsluze ji oslovovala zdvořile, ale v očích měla otázku. A Libuše, která milovala pocit převahy, najednou zjistila, že veřejná hanba je horší než jakékoliv domácí ticho. Karel se do práce vrátil po 2 dnech. V kanceláři se k němu nikdo nechyamněnkoval vyloženě špatně, ale všechno bylo jiné. Kolega, který s ním dřív chodil na oběd, najednou neměl čas. Vedoucí mu zadával úkoly stroze a přesně. Lidé si přestali dělat žerty o jeho tiché ženě, protože teď věděli, že ta tichá žena je majitelkou budovy, ve které sedí. Karel chodil po chodbách se sklopenou hlavou, poprvé zažil, jaké to je být v místnosti a cítit, že všichni něco vědí, ale nikdo to nahlas neřekne. Jedno odpoledne přišel k doktoru Ravicovi. Ne ke mně. K němu. Seděl v čekárně téměř hodinu, než ho právník přijal. Chci vědět, jestli existuje způsob, jaký dokázat, že se změním, řekl prý. Ravič mi to později vyprávěl jen v obecných rysech, bez porušení důvěrnosti. Karel se neptal na peníze, neptal se na akcie, neptal se na byt. Ptal se na mě. A to mě bolelo, protože kdyby takové otázky kladl před 2 lety, možná by všechno dopadlo jinak. Řekl jsem mu. Sdělil mi Ravič, že změna, která má sloužit jen k tomu, aby někoho přivedla zpět, není skutečná změna. Musí se změnit i v případě, že se nevrátíte. Dlouho jsem mlčela. A co odpověděl? Plakal. Nezasmála jsem se. Nebylo na tom nic směšného. Jen tragédie člověka, který pochopil příliš pozdě. Rozvodové řízení začalo bez velkého dramatu. Možná proto, že dokumenty byly jasné. Neměli jsme děti, společný majetek byl minimální a můj osobní majetek byl nabyt před manželstvím nebo zděděn po otci. Libuše se zpočátku snažila zasahovat. Poslala Karlovi dlouhý seznam toho, co by měl po mně požadovat. Výživné, podíl na akciích, náhradu za psychickou újmu rodiny, dokonce nárok na byt, ve kterém nikdy nebydlela. Když mi Ravič ukázal kopii, jen jsem se unaveně usmála. Myslí si, že právo funguje jako její kuchyně, řekla jsem. Kdo křičí hlasitěji, ten dostane větší porci. Ravič se poprvé po dlouhé době zasmál. Karel však ten seznam nepoužil. Při prvním jednání řekl prostřednictvím svého advokáta, že nechce nic, co mu nepatří. Tohle rozhodnutí mě nepřimělo vrátit se, ale přineslo mi trochu klidu. Možná opravdu začal chápat rozdíl mezi lítostí a chamtivostí. Libuše to nesla špatně. Jednoho dne přišla před budovu holdingu. Neměla už svou obvyklou jistotu. V ruce držela tašku s domácími koláči. Recepční mi zavolala nahoru. Paní Dvořáková, dole je paní Novotná. Říká, že je to naléhavé. Mohla jsem ji nechat vyvést. Měla jsem na to právo. Místo toho jsem ji přijala v malé návštěvní místnosti v přízemí. Ne ve své kanceláři. Nechtěla jsem, aby měla pocit, že vstupuje do mého soukromého prostoru. Když vešla, skoro jsem ji nepoznala. Vypadala menší. Ne fyzicky, ale nějak vnitřně. Žena, která kdysi ukazovala prstem na psí misku, teď svírala tašku z koláče jako štít. Eliško. Začala, ale hlas se jí zlomil. Já. Přinesla jsem vám buchty. Ty s tvarohem. Karel říkal, že je máte ráda. Podívala jsem se na tašku. Kdysi bych byla dojatá. Kdysi bych si řekla, že to je začátek změny. Teď jsem jen viděla ženu, která poprvé zkusila nabídnout jídlo místo toho, aby mi ho odpírala. Děkuji, řekla jsem. Ale nepřišla jste kvůli buchtám. Začala plakat. Nevěděla jsem, kdo jste. Ta věta ve mně probudila chlad. A kdybych byla opravdu obyčejná chudá žena, pak by bylo v pořádku říct mi a tím po psovi? Zbledla. Ne. Tak jsem to nemyslela. Ale přesně to jste řekla. Zakryla si ústa rukou. Stydím se. Od té noci nemůžu spát. Pořád vidím tu misku. Pořád slyším, jak jsem to řekla. Já ji slyšela 3 roky předtím, odpověděla jsem klidně. Jen pokaždé v jiné podobě. Seděla naproti mě a poprvé neměla argument. Neměla výmluvu, neměla nábožnou větu o rodině, neměla sousedky, které by jí přikyvovaly. Byla jen starší žena tváří v tvář následkům vlastních slov. Odpustíte mi někdy? Zeptala se. Jednou ano,
Řekla jsem. Ale ne proto, že si to zasloužíte. Kvůli sobě. Nechci nosit vaši krutost v sobě do konce života. Natáhla ke mně ruku. Nechala jsem ji ležet na stole. Neuchopila jsem ji. Odpuštění není pozvánka zpátky do mého života, dodala jsem. To musíte pochopit. Rozplakala se tišeji. Pak přikývla. Když odešla, nechala tašku s buchtami na stole. Nevzala jsem si je. Požádala jsem recepční, aby je dala zaměstnancům do kuchyňky. Nebyla v tom pomsta. Jen jsem už nechtěla jíst nic, co ke mně přichází z pocitu viny. Čas plynul. Rozvod byl pravomocný za několik měsíců. V den, kdy jsem obdržela rozsudek, nepřelo, nefoukal dramatický vítr, nikdo neplakal na schodech soudu. Byl obyčejný čtvrtek. V kanceláři vonila káva, ve městě se opravovala silnice a já podepsala několik dokumentů. A přesto se mi uvnitř otevřel nový prostor. Už jsem nebyla manželka, která čeká, zda ji někdo doma nechá najíst. Byla jsem Eliška Dvořáková. Dcera svého otce. Žena, která odešla, když pochopila, že zůstat by znamenalo pomalu zmizet. Karel mi po rozvodu poslal dopis. Ne e-mail, ne zprávu, ale skutečný dopis psaný rukou. Ležel několik dní na stole, než jsem ho otevřela. Psalo se v něm, že pokračuje v terapii, že se odstěhoval od matky do malého pronájmu, že se učí vařit, prát a žít bez toho, aby mu někdo říkal, co si má myslet. Psal, že poprvé chápe, že klid, který si vynucoval mým mlčením, nikdy nebyl skutečný klid. Byl to jen pohodlný mír pro ty, kteří nemuseli nést bolest. Na konci stálo. Neprosím tě, abys odpověděla. Jen jsem chtěl, abys věděla, že slovo promiň pro mě už není způsob, jak získat zpátky to, co jsem ztratil. Je to připomínka toho, co nesmím nikdy zopakovat. Dopis jsem složila a uložila do krabice. Ne k srdci. Ne na noční stolek. Jen do krabice s věcmi, které patří minulosti. Vážila jsem si jeho slov, ale nepřipoutala jsem se k nim. Na jaře jsem nechala v sídle holdingu založit nový program pro zaměstnance a jejich rodiny. Neříkala jsem tomu charita. Nazvala jsem ho Důstojný domov. Program poskytoval právní poradenství, psychologickou podporu a krizové ubytování lidem, kteří žili v domácím nátlaku, ekonomické závislosti nebo v rodinách, kde se ponižování vydávalo za tradici. Když jsem projekt představila představenstvu, nikdo se neptal, proč mi na tom tolik záleží. Možná to věděli. Možná to jen cítili. A možná poprvé v životě nevadilo, že některé věci zůstaly nevyslovené. Jednou přišla na konzultaci mladá žena. Byla bledá, ruce držela pevně v klíně a pořád opakovala, že její situace není tak hrozná. Že tchyně jen občas křičí. Že manžel je hodný, jen nechce konflikty. Že možná ona sama je přecitlivělá. Seděla jsem v sousední místnosti za sklem, protože jsem se ten den měla setkat s týmem programu. Slyšela jsem její slova a měla jsem pocit, že slyším vlastní minulost. Po schůzce jsem jí náhodou potkala na chodbě. Nevěděla, kdo jsem. Podívala se na mě a omluvila se, že překáží. Nepřekážíte, řekla jsem. Zvedla oči. Jen nevím, jestli mám právo žádat o pomoc. Usmála jsem se smutně. Když se sama sebe ptáte, jestli máte právo nebýt ponižovaná, někdo vás už příliš dlouho přesvědčoval o opaku. Rozplakala se. Neobjala jsem ji, protože ne každý dotek je pomoc, ale podala jsem jí kapesník. Někdy to stačí. Někdy je první krok jen to, že někdo věří vaší bolesti. Večer jsem se vrátila do svého bytu. Na stole stál talíř s večeří, kterou jsem si sama objednala, protože jsem měla hlad a nikomu jsem nemusela vysvětlovat proč. Sedla jsem si k oknu a rozsvítila malou lampu. Venku pršelo. Kapky stékaly po skle a mě napadlo, že kdysi bych v takový večer stála v kuchyni Novotných, promrzlá, hladová, čekající na svolení vzít si zbytek rýže. Teď jsem seděla v tichu, které mě nelámalo, ale léčilo. Vzala jsem do ruky deník, který mi daroval otec ještě před svatbou. Na první stránce bylo jeho rukou napsáno. Eliško, nikdy nezapomeň, že láska, která po tobě chce, abys zmizela, není láska. Když mi to psal, připadalo mi to přehnané. Myslela jsem si, že můj otec je jen opatrný, protože mě nechce ztratit. Teprve po letech jsem pochopila,
že se nebál chudého domu ani obyčejného života. Bál se toho, že jednoho dne začnu zaměňovat obětování za lásku. Do deníku jsem napsala jedinou větu. Dnes jsem jedla, když jsem měla hlad, a nikdo mi za to nedal pocítit vinu. Možná to pro někoho zní jako maličkost. Pro mě to byl důkaz svobody. Někdy se lidé ptají, zda lituji, že jsem Karlovi neřekla pravdu dřív. Možná by se ke mně jeho matka chovala jinak. Možná by mi nabízela nejlepší jídlo, chválila mě před sousedkami a říkala, jaké má štěstí, že jsem její snacha. Ale pak by milovala můj majetek. Ne mě. A Karel. Možná by mě bránil, kdyby věděl, že mám moc. Jenže já potřebovala manžela, který by mě bránil, když si myslel, že nemám nic. Protože teprve tehdy se pozná charakter. Nelituji tedy mlčení. Litovala jsem jen toho, že jsem vydržela déle, než jsem měla. Ale i to si odpouštím. Člověk neodchází vždy ve chvíli, kdy ho poprvé zraní. Někdy musí projít dlouhou cestou, než pochopí, že práh, který se bojí překročit, není konec života, ale začátek. Dnes, když míjím staré čtvrti s nízkými domky, občas si vzpomenu na Libušin dvorek, na misku pro psa a na ženu, kterou jsem tehdy byla. Neopovrhuji jí. Naopak. Mám jí ráda. Byla unavená, osamělá a příliš dlouho doufala, ale měla v sobě tichou sílu. Bez ní bych dnes nestála tam, kde stojím. Ona vydržela, dokud jsem nebyla připravená odejít. A tak si z celého příběhu odnáším jednoduchou pravdu. Nikdy nečekejte, až lidé, kteří vás ponižují, sami uznají vaši hodnotu. Možná to neudělají nikdy. Vaše důstojnost nesmí záviset na jejich očích. Musíte ji vzít zpět sami, i kdyby to znamenalo zbalit kufr s třesoucíma se rukama, projít kolem lidí, kteří vás nikdy neviděli, a nastoupit do auta směrem k životu, který jste si celou dobu zasloužili. Protože někdy největší vítězství není přimět druhé litovat. Největší vítězství je dojít do bodu, kdy jejich lítost už nepotřebujete. O několik měsíců později jsem jela služebně do Prahy. Vlak projížděl krajinou a já seděla u okna s notebookem otevřeným před sebou, ale nedokázala jsem pracovat. V hlavě se mi vracely obrazy minulosti, tentokrát však už nebolely stejným způsobem. Byly jako staré fotografie, stále zřetelné, ale uložené za sklem. Člověk se na ně může podívat, aniž by se znovu ocitl uvnitř. Na hlavním nádraží mě čekal řidič. Když jsme projížděli městem, míjeli jsme kancelářské budovy, malé pekárny, školy, lidi s deštníky a ženy, které spěchaly s nákupními taškami. V jedné z nich jsem na okamžik uviděla samu sebe z doby, kdy jsem se snažila být neviditelná. Napadlo mě, že každá žena nese nějaký příběh, který ostatní neznají. Někdo vidí jen skromné oblečení, unavenou tvář nebo tichý hlas, ale nevidí noci, kdy ta žena počítala, jestli má dost odvahy odejít. V Praze jsem měla projev na konferenci o odpovědném podnikání. Organizátoři mě představili jako předsedkyni správní rady Dvořák Holdingu. Když jsem vystoupila na pódium, sál stichl. Mohla jsem mluvit o číslech, strategiích, investicích a růstu, ale nakonec jsem začala jinak. Důstojnost. Řekla jsem. Není luxus. Není to odměna pro úspěšné. Není to něco, co si člověk zaslouží až tehdy, když má peníze, titul nebo majetek. Důstojnost patří každému člověku dřív, než cokoliv dokáže. Někteří lidé si začali dělat poznámky. Pokračovala jsem klidně. Ve firmách často mluvíme o výkonu. V rodinách často mluvíme o oběti. Ale výkon bez lidskosti vytváří strach a oběť bez vzájemnosti vytváří otroctví. Žádný domov, žádná kancelář ani žádné manželství by nemělo stát na tom, že jeden člověk mlčí, aby ostatní měli pohodlí. Když jsem skončila, potlesk trval dlouho. Nestála jsem tam jako žena, která se přišla pochlubit vítězstvím nad tchyní a manželem. Stála jsem tam jako člověk, který přežil vlastní omyl a rozhodl se z něj vytvořit něco užitečného. Po konferenci za mnou přišla starší dáma. Měla elegantní kabát a v očích slzy. Nevím, čím jste prošla, řekla, ale děkuji. Měla jsem dnes slyšet přesně tohle. Jen jsem jí stiskla ruku. Někdy není třeba vysvětlovat všechno. Bolest se pozná i bez detailů. Večer v hotelovém pokoji jsem otevřela telefon. Byla tam nová zpráva od Karla. Nepsal často. Tentokrát poslal fotografii malého bytu. Na stole stál talíř jednoduchých těstovin, vedle něj učebnice vaření a hrnek čaje. Pod fotografií stálo,
Poprvé jsem uvařil večeři sám. Nebyla dokonalá, ale nikomu jsem kvůli tomu neublížil. Dlouho jsem se na tu zprávu dívala. Pak jsem odepsala. To je dobrý začátek. Nebyla to cesta zpět. Bylo to jen uznání, že i lidé, kteří nás zranili, se někdy mohou učit. Ne kvůli nám, ale protože následky je konečně donutili podívat se do zrcadla. A přesto jsem věděla, že kdyby mě požádal o setkání, odmítla bych. Mé odpuštění už nepotřebovalo blízkost. Mé srdce se naučilo, že soucit neznamená otevřít dveře do kořán. Na jaře následujícího roku jsem koupila starší dům na okraji Brna. Nebyl obrovský, ale měl zahradu, starou jabloň a velká okna do kuchyně. Když jsem poprvé vstoupila dovnitř, nebyl tam žádný nábytek, jen prázdné pokoje a vůně čerstvě obroušených podlah. Přesto jsem věděla, že to bude domov. Ne proto, že by byl drahý, ale protože v něm žádný hlas nebude rozhodovat o tom, zda smím jíst. Protože v něm ticho nebude trestem, protože v něm moje hodnota nebude měřena tím, kolik práce pro někoho udělám. V kuchyni jsem nechala postavit velký dřevěný stůl. První večer jsem si k němu sedla sama s miskou rýže a zeleniny. Usmála jsem se nad ironií. Rýže. Tak obyčejná věc. Jídlo, o které jsem kdysi musela prosit. Tentokrát jsem ji jedla pomalu, v klidu, z vlastní misky, u vlastního stolu. A každé sousto chutnalo jako důkaz, že jsem přežila. Na parapet jsem položila fotografii otce. Měla jsem odejít dřív, zašeptala jsem. Samozřejmě neodpověděl. Ale v jeho úsměvu na fotografii jsem viděla něco, co jsem si představovala jako pochopení. Možná věděl, že každá cesta má svůj čas. Možná by mi řekl, že důležité není, kdy jsem odešla, ale že jsem nakonec odešla. Dnes vyprávím svůj příběh ne proto, abych někoho učila nenávisti. Nenávist je další vězení. Vyprávím ho proto, že někde existuje žena, která právě dnes slyšela slova podobná těm mým. Možná jí někdo řekl, že je nevděčná. Možná jí někdo naznačil, že bez manžela nic neznamená. Možná stojí v kuchyni, hladová a unavená, a říká si, že když ještě vydrží, bude líp. Té ženě bych chtěla říct. Není vaší povinností zůstávat tam, kde vás ponižují. Není vaší povinností dokazovat svou hodnotu lidem, kteří ji nechtějí vidět. A není sobecké zachránit sama sebe. Sobecké je, když někdo žádá, abyste se zmenšila tak, aby se vedle vás cítil větší. Já jsem odešla s kufrem, několika dokumenty a srdcem rozbitým na části. Myslela jsem si, že odcházím z domova. Ve skutečnosti jsem odcházela z vězení. A cesta, která začala u psí misky, mě nakonec dovedla k vlastnímu stolu, vlastnímu klidu a vlastnímu hlasu. To je důvod, proč se už neptám, zda mě Libuše někdy opravdu pochopila. Neptám se, zda Karel lituje dost. Neptám se, co si myslí sousedé. Ty otázky patří minulosti. Dnes se ptám jen. Žiju tak, abych se už nikdy nezradila? A když si dokážu odpovědět ano, vím, že jsem vyhrála. Ne nad nimi. Nad strachem. Nad mlčením. Nad starou verzí sebe, která si myslela, že láska znamená vydržet všechno. Láska neznamená vydržet všechno. Láska znamená nebýt nucen přestat být sám sebou. A pokud vás někdo nutí vybírat mezi láskou a důstojností, pak to nikdy nebyla láska, pro kterou stojí za to hladovět.